Český rozhlas Brno právě startuje poslední z předvolebních debat, které představují zástupce uskupení kandidující v letošních krajských volbách v Jihomoravském kraji. Připomínám, že volby se konají 20. a 21. září 2024. Od mikrofonu vás všechny zdraví Zuzana Kopulatá. A teď řeknu, kdo přišel do dnešní diskuse. Marek Šlapal z uskupení Stačilo v Jihomoravském kraji. Je to koalice Komunistické strany Čech a Moravy, ČSSD, České suverenity, sociální demokracie, České strany národně sociální, Spojených demokratů, Sdružení nezávislých a Domov. Pana Marka Šlapala na místo sebe do debaty nominovala jednička kandidátky Petra Rédová-Fajmonová. Pan Šlapal je pedagog. Poprosím pana Marka Šlapala za koalici Stačilo. Vážení posluchači, dovolte mi nejdříve, abych omluvil naši lídrini, paní Petru Rédovou, která již od úterka se svým dobrovolnickým týmem pomáhá při odstraňování povodňových škod na Krnovsku. Mezi naše priority patří to, co má kraj především za úkol, to znamená zajistit dostupné sociální služby, dostupné zdravotnictví, kvalitní dopravu a samozřejmě také kvalitní školství. Protože o sociálních službách a o dopravě se ještě dnes budeme bavit, tak bych vypíchl pouze zdravotnictví a školství. Ve zdravotnictví je nesmírně důležité zajistit dostupnost zdravotních služeb, zabránit jakékoliv divoké privatizaci zdravotnických zařízení, no a v oblasti školství zajistit rovné příležitosti pro všechny žáky. Jak vy vidíte stav sociálních služeb v Jihomoravském kraji a co byste, kdybyste byl zvolen, udělal pro zlepšení? Stav sociálních služeb je bohužel odvislý od velmi nepříjemné skutečnosti, že stát přispívá jednotlivým krajům na sociální služby velmi nespravedlivě, a to tak, že Jihomoravský kraj je na tom úplně nejhůř. Čím více stát přispěje na sociální služby ve svém objemu, tak tím větší ten rozdíl v té nespravedlnosti nastává. V tuto chvíli bych to typoval tak na 400 milionů korun, které každoročně sociálním službám v Jihomoravském kraji chybí, a může své o tom povídat třeba Charita z Veselí nad Moravou, která spolupracuje v rámci svého působení se Zlínským a Olomouckým krajem. No a tam dostává víc peněz mnohdy než z Jihomoravského kraje, ale to není proto, že by Jihomoravský kraj si nevážil sociální služeb, je to proto, že dostává těch peněz méně. Takže úplná první priorita je napravit tento nespravedlivý stav. Je potřeba o tom vytrvale bojovat a neustávat v tomto úsilí, protože pochopitelně ta centrální vláda se jí do toho moc nechce. Co se týká potom toho konkrétního rozdělení těch finančních prostředků, tak když pominu některé ty méně frekventované sociální služby, tak ty nejdůležitější jsou terénní služby a pobytové služby. U těch terénních služeb tam dochází dlouhodobě už po několik vlastně období k rozvoji. Cílem je, aby mohli lidé zůstat co nejdéle ve svém domácím prostředí, což je nejpřirozenější. Ale aby to posluchači možná lépe pochopili, už prakticky před 8 roky byl nastaven systém, kdy domy pro seniory, čili trvalé pobytové služby, jsou určeny pouze pro ty lidi, kteří opravdu už v tom domácím prostředí to nezvládnou, protože jejich míra potřebnosti už je taková, že i z nejlepší vůlí ta rodina, která sama třeba stárne nebo děti se třeba odstěhovaly, tak už prostě nemá tu kapacitu, aby to i s pomocí těch terénních služeb zvládla. A právě pro tyto občany jsou potom určeny pobytové služby. No a stárnutí je obrovská výzva, protože nám stárne silná poválečná populace a těch míst v domovech pro seniory bude nutné přibývat. Bude nutné stále víc a víc. Jsem rád, že v tom předminulém volebním období se podařilo získat finanční prostředky a částečně vysoutěžit hustopečích výstavbu domova pro seniory. Byl jsem ještě u toho, když se poklepával základní kámen a stávající koalice tedy dokončila tuto výstavbu, ještě se jednalo o přístavbu v Sokolnicích. No ale pak přišlo tornádo a zhodilo střechu se centra v Hodoníně a tam bohužel nenastalo to, co by člověk očekával jako nejrozumnější řešení, to znamená okamžitou opravu po tomto neštěstí a okamžitý návrat té kapacity přibližně 100 uživatelů zpět, a promarnili se podle mého názoru 3 roky. Dneska se vlastně vracíme k tomu, že dojde k opravě toho S-centra, ale bude to stát mnohem víc peněz, než by to stálo okamžitě. Pan Marek Šlapal a doprava, jak vy to vidíte? Já pevně věřím, vážené posluchačky, vážení posluchači, že zrovna teď nestojíte v koloně a neposloucháte nás, že by vám mohl stoupnout tlak a mohli byste mít zbytečné problémy cestou. Krajská doprava, to je potřeba rozdělit do dvou oblastí. Za prvé se jedná o krajské silnice a za druhé se jedná o integrovaný dopravní systém. Co se týká těch krajských silnic,
tak ty má kraj pochopitelně povinnost opravovat a snažit se stále víc a víc získávat finančních prostředků ze státního rozpočtu. Zároveň ovšem musí také důsledně kontrolovat, zda ty finanční toky jsou efektivní, a aby se nám nestávalo, že budeme pořád opakovat do nekonečna ten samý úsek silnice, takže je potřeba také dbát na tu výstupní kvalitu těch silnic. No ale tam, kde by kraj měl podle mě sehrát klíčovou roli, tak to je koordinace těch vzájemných prací, protože pokud se do něčeho pustí ředitelství silnic a dálnic, potom se do něčeho pustí obec, obvykle tedy Brno v letních měsících, a ještě spustí kraj své opravy, tak se potom nedá do Brna ani dostat, ani z něho odjet. A to se netýká samozřejmě jen aglomerace města Brna, ale týká se to pochopitelně i těch menších okresních měst nebo ORPček. Takže v oblasti těch silnic především koordinace a kraj, který právě stojí mezi obcemi a státem, by měl tuto úlohu sehrávat mnohem kvalitněji. No a co se týká integrovaného dopravního systému, tak už tady zaznělo, že kraj, ale zásluhou zase toho už předminulého vedení Jihomoravského kraje, nakoupil nové soupravy, které už jezdí po jihomoravských železnicích. No ale je potřeba také dbát na to, aby se výrazně zkvalitnila ta železniční síť v oblasti, která tady už zazněla, to znamená především na Znojemsko a potom tedy, co já vnímám třeba, no co jsem vnímal i směrem na Kyjovsko, když tady máme vedle sebe pana starostu Lukla, protože v jednom týdnu tam třikrát skolabovala lokomotiva v minulém roce nebo letos na jaře, takže to si myslím, že bylo až ostudné, takže opravdu, pokud se zdražilo jízdné, tak by se toto opravdu nesmí stávat. No a co se týká toho jízdného, tak došlo také k dvojnásobnému navýšení pro děti a seniory, respektive pro studenty a seniory. Takže je také potřeba navnadit ty lidi, aby do těch vlaků skutečně sedli a vyměnili tu vlakovou dopravu za to auto, ale to se bez opravdu motivace a bez kvality a bez efektivity nikdy nepodaří. Pan Marek Šlapal z koalice Stačilo v Jihomoravském kraji. Co je podle vás největší problém a jak byste jej řešil? Tak předpokládám, že Jihomoravský kraj je tady pro občany. A když jsem věnoval ty čtyři základní pilíře, které má kraj z těch veřejných služeb na starosti, tak musím také především zmínit zdravotnictví a dostupnost zdravotnických služeb. Nejedná se jenom o dostupnost těch oddělení, ale také o dostupnost lékařů v terénu. Pochopitelně je to komplikovaný problém, ale je potřeba ho řešit právě koordinací mezi jednotlivými zřizovateli nemocnic, protože tady máme nemocnici v Brně zřízenou třeba ministerstvem obrany, ministerstvem zdravotnictví pochopitelně, pak máme městské nemocnice, no a pak máme krajské nemocnice. A musí se vytvořit jednotný tým, který propojí všechny tyto tři systémy zřizovatelské, protože nelze vytvořit nějaký jednotný holding zdravotnických služeb krajských nemocnic. A vysvětlím proč. Tím hlavním zdrojem financování, když nebudu počítat opravy budov, tak jsou úhrady od zdravotních pojišťoven. A ty úhrady od zdravotních pojišťoven jsou velmi nespravedlivé pro výkony, které provádí právě krajské nemocnice. Takže je naprosto nezbytné, aby kraj byl iniciátorem toho, aby došlo k propojení jak těch krajských, tak těch městských, tak těch fakultních nemocnic a aby pojišťovny našli prostředky pro to, aby tuto dostupnou péči mohli zajistit, protože všichni si platíme zdravotní pojištění a není možné, aby byl diskriminován někdo jenom proto, že je z Boskovic a ne třeba z Brna blízkosti Bohunic. A z pozice kraje byste to řešili jak? No jak jsem řekl, prostě jednoznačně vytvořit odborné týmy, které budou zahrnovat všechny tři zřizovatelské složky, to znamená státní, krajskou a obecní, a zatlačit na pojišťovny, aby spravedlivě financovali ty zdravotní výkony, aby prostě ty krajské nemocnice nebyly popelkou a nemuseli být potom dopláceny ty zdravotní úkony ze strany veřejných rozpočtů krajského charakteru. Díky za vaši účast a přeji hezký večer.